počátku byly tři hlavní představy. Za prvé urbanistický kontext, který je výjimečný, Radlické údolí je zelené a my jsme chtěli, aby nová budova přišla s takovým řešením, které údolí zabydlí a ne ho využije. To znamená, aby zůstalo všechno to, co tady je cenné a zajímavé, to jsou především ty zelené svahy. Druhým přáním bylo nalézt opravdu současný a nový koncept vnitřního uspořádání pracovního prostředí a tím třetím připravit budovu nebo vyprojektovat budovu, která je technologicky na výši. Záměrem ČSOB, a to jak v případě té staré i té nové budovy, bylo stavět ohleduplně, ukázat, že to jde a že je možné budovat i velké budovy a přitom se můžou koncipovat tak, že jsou orientovány na ochranu životního prostředí. To bylo v samotném počátku. Když jsme přes 6 lety začali pracovat na soutěžním návrhu pro banku, tak už banka měla zadaný, že ten propoj chce obou budov. Radlickou překleneme mostem, Výmolovu podejdeme tunelem a ten svah mezi nimi, to je místo, kde se z tunelu stává most. Tak jsme si to pracovně nazvali tunelomost. To, co chceme, tak my nechceme, abychom měli starou budovu a novou budovu. My chceme mít jeden kampus, který bude mít společné hodnoty, společný způsob práce. Jedna z těch věcí tak je, že bychom chtěli, aby lidi byli šťastní, aby je to bavilo, aby to bylo pro ně. Další věc, kterou jsme si řekli, že chceme, abychom podporovali flexibilitu. Zároveň taky jsme si řekli, že aby tohle to mohlo všechno fungovat, tak to musí být založené na důvěře. Tak dům už žije. Jsou tady lidi, máme z toho velikou radost a ty reakce jsou většinou pozitivní. Kampus jsme to nazvali, protože to vidíme i jako příležitost pro to ještě posunout dál naši firemní kulturu, která je hodně o rozvoji, je hodně o tom, abychom možná jako ti studenti, abychom i byli méně hierarchičtí, aby jsme byli víc neformální, abychom mohli dobře spolupracovat a abychom dobře vnímali to, kvůli čemu tady jsme, a to jsou naši klienti.